Na prvním stupni se pravděpodobně zruší známky. Všechno k tomu směřuje. A je to určitě krok správným směrem, protože dneska už se dávno ví, že malým dětem nepomáhá výkonový hodnocení, nepomáhá jim soutěživost, srovnávání a už vůbec jim nepomáhá poukazování na kde jakou chybu a trestání za ně. Výuka malých dětí je vlastně strašně jednoduchá, protože oni chápou učení se novým věcem jako přirozený způsob bytí. Takže pokud jim to nepokazíme nějakýma našima musíš a je to povinnost, tak ono jim to vydrží. Takže tu výuku stačí udělat jenom zajímavou, pestrou, aktivní a je to. Jenže máme v systému toxický pedagogy, který tohle prostě nejsou schopný. Někdo, kdo je sám pasivní a negativní, nemůže dětem dělat hodinu aktivní a pozitivní, to nejde. A tyhle lidi používají známky ne jako zpětnou vazbu, ale jako donucovací prostředek a nástroj strachu. Takže logicky teď panikaří a řvou, že jim ty známky někdo vezme. A čím tyhle nástroje nahradíme? No pozitivní motivací, jako se tady říká už 20 let. A jeden z nástrojů pozitivní motivace je právě slovní hodnocení. No ale představte si, že tenhle složitý nástroj psychologický, jako je slovní hodnocení, dáte do rukou učitelce, která je zvyklá dětem přeškrtávat písmenka a za každou chybu jim strhávat známku o půl stupně. Co tam takováhle ženská místo tý 2 mínus napíše? Co tam vymyslí za toxicky škodlivý jedy, který si to dítě zapamatuje do konce života? Pracuje pomalu, píše špatně a jsme zase u toho, že dokud jsou v systému takovýhle lidi a není možný je vyhodit, stojí za nima ředitelé, stojí za nima kolegové i někteří rodiče, tak můžeme dělat, jaký chceme systémový změny a nezlepší se absolutně vůbec nic.